Tento výukový dokument mohl vzniknout jen díky podpoře plzeňského Prazdroje a finančnímu daru z jeho projektu Občanská volba. Možná, že i vy jste se koncem roku 2005 zapojili do veřejného SMS hlasování a přispěli tím k získání potřebné finanční částky. Poděkování patří i nadačnímu fondu města Plzně Zelený poklad, který již několik let podporuje v plzeňském regionu nejenom ekologickou výchovu a naši organizaci, ale i konkrétní projekty zaměřené na zlepšení životního prostředí. Nelze však opomenout ani dva strategické generální partnery záchranné stanice živočichů, kterými jsou Západočeská energetika a nadace ČES. Obě tyto organizace nám v roce 2005 pomohly nejenom při praktické ochraně přírody, ale i půlmilionovým darem k nákupu nového zásahového vozidla. Všem uvedeným subjektům i jednotlivcům za jejich podporu děkujeme a vás zveme ke sledování tohoto, věříme, že zajímavého dokumentu. V prvním dílu nazvaném Jeden rok na záchranné stanici živočichů jste mohli vidět nejběžnější případy, výjezdy a zásahy naší organizace. Nezapomněli jsme ani na aktuální kontaktní spojení a důležitá telefonní čísla. Druhá část filmu byla pak věnována všeobecnému přiblížení naší rozmanité činnosti. Rádi bychom vám tentokrát ukázali více záběrů z volné přírody a říše divokých zvířat. Pohodlně se usaďte a pojďte se spolu s námi podívat na ten náš lidský svět zvířecíma očima. Jak se jim s námi žije? Lidskou rukou nedotčenou přírodu a klidná místa, kde by mohla zvířata žít jako v dobách minulých, u nás dnes už téměř nenajdeme. Za to stopy po naší činnosti a civilizaci jsou téměř všude. Svou přítomností přímo či nepřímo citelně zasahujeme nejen do krajiny a přírody, ale i do života volně žijících zvířat. Právě proto je třeba si uvědomit, že na této planetě nejsme sami. Pojďme se zamyslet nad tím, které problémy bychom mohli minimalizovat či úplně odstranit. Tak například doprava. Téměř každý z nás využívá osobní nebo nákladní automobilové dopravy. Ani já si nedovedu představit, že bych dnes chodil pěšky a převážel materiál na kole. Nejsou ale některé případy opravdu zbytečnou ztrátou? Podobná situace je bohužel i u vlakové dopravy. Rychlovlaky, mezinárodní koridory, zkrácení přepravního času, to vše přináší i negativní dopady. Elektrická energie je dnes již nezbytně nutnou součástí našich každodenních potřeb. Avšak krajina protkaná dráty vysokého napětí a sloupy elektrického vedení je pro mnohé živočichy nebezpečnou pastí. Těžba nerostného bohatství, stavebního materiálu, lomy a jejich rekultivace. To vše jsou rovněž důležité věci potřebné k rozvoji společnosti a pokroku. Dbejme ale na to, aby po této naší činnosti nezůstávaly pouze odpady, zavezené zapáchající jámy či viditelné vrásky hyzdící vzhled vyčerpané krajiny. Rovněž využívání vodních zdrojů přináší své problémy. Budujeme přehrady, stavíme jezy, upravujeme koryta řek a regulujeme potoky. Zasahujeme tím do přirozeného režimu vody a leckdy vytváříme nepřekonatelné bariéry pro volně žijící živočichy. Těžíme dřevo, hospodaříme v lesích, sázíme stromy a měníme lesní porosty. I tímto způsobem zasahujeme do jednotlivých biotopů, míst výskytu divokých zvířat hledajících v lese zdroj potravy a úkryt. Obděláváme půdu, zemědělsky hospodaříme, využíváme přírodu a krajinu k získání obživy. To vše pro vlastní existenci a přežití, avšak na úkor přírody a na hraně její rovnováhy. Produkujeme i tolik diskutované a nežádoucí odpady. Pracně pak řešíme jejich likvidaci, nadměrně zatěžujeme jednotlivé lokality a bojíme se toho, aby nás odpady jednou nepohltily. Ale i zde najdete volně žijící živočichy využívající právě odpad jako zdroj potravy.
Netřídíme, nerecyklujeme tak, jak bychom měli, a do přírody vracíme prázdné obaly. Vznikají tak černé skládky, které značně narušují vzhled krajiny. Prázdné stavby, ruiny, nezabezpečené šachty ohrožují nejen lidi, ale i živočichy. Příběh malého zajíce po pádu do zasypané studny na Radeni skončil otevřenou frakturou zadního běhu. Jak by asi dopadl, kdyby si ho návštěvníci z Říceniny náhodou nevšimli? Za to mladého holuba, spadlého do odvětrání kuchyňské digestoře, obyvatelé domu velmi dobře slyšeli. 3 dny se plácal v nepřístupném plechovém průduchu, než se nám ho podařilo vysvobodit. I zde byla na vině lidská nedbalost a nezabezpečené odvětrání komínové šachty. Problémem jsou ale i ohrady, ploty a nedostatečně zajištěné pozemky. Tento srnec neodhadl mezeru mezi špriclemi a zůstal uvězněn v plotovém dílu za zadní běhy. Četná povrchová zranění, pohmožděniny a potrhané vnitřní orgány se mu staly osudnými. Ať chceme či nechceme, volně žijící živočichy dnes najdeme úplně všude a je jedno, zda se jedná o zástavbu, městské parky, rekreační oblasti či řeky. Svou rozpínavostí, činností a často i neznalostí nepřetržitě zasahujeme do jejich života a výsledek je leckdy až žalostný. Jistě, že jsou věci, které asi neovlivníme, ale tento případ úhynu mladé labutě byl zcela zbytečný. Nehledě na skutečnost, že pitva prokázala i jiná závažná poranění. To čáp bílý svůj střet s rotační sekačkou sice přežil, ale odumřelou část nohy už veterinář zachránit nedokázal. Škodlivá může být ale i preference jednotlivých živočišných druhů a jejich nesprávné vypouštění do přírody. Konkrétně velké množství uměle nasazených divokých kachen dokáže zničit nejenom vegetaci a břehy, ale i vytlačovat původní živočišné druhy. Uměle vyvolané přemnožení jednoho druhu potravy zcela logicky přitahuje přirozené predátory. Jenže ti jsou lidmi většinou cíleně potlačováni. Právě se díváte na protizákonně usmrceného jestřába lesního s přeraženým stojákem. Dnes již zakázaná železa zabila zvláště chráněného živočicha a tím měla ochránit před predátorem uměle odchované bažanty v nedaleké bažantnici či na poli sedící poštovní holuby. Vše, co jste doposud viděli, bylo pouze několik příkladů, které se nám podařilo v průběhu ročního natáčení zachytit. Ve skutečnosti se jedná o nepatrný zlomek problémů společného soužití lidí a volně žijících zvířat. Opusťme názorné příklady a pojďme se podívat do míst, kde byste třeba zvířata ani nehledali. Projdeme se jednotlivými biotopy, jako například městskými aglomeracemi, lesy, kulturní krajinou a vodními toky. Uvidíte, jak moc se musí volně žijící zvířata přizpůsobovat změnám v krajině a jak to často až neuvěřitelným způsobem zvládají. Naše první zastávka bude ve městě, v uměle vytvořeném prostředí mezi domy, na návsi či rušné ulici. Právě zde dochází nejčastěji ke konfliktům mezi potřebami zvířat a zájmy lidí. Případ první – ztracená užovka. Soukromý zemědělec dovezl z louky na svůj statek seno a netušil, že spolu s ním přivezl i 2 užovky. Jeden z plazů se přes hnojiště dostal do odvodňovací strouhy a druhý zůstal zaseknutý v kamenné zdi stodoly. Vyprostit hada z úzké trhliny trvalo dlouhé minuty, ale nakonec vše dobře dopadlo a užovka obojková se vrátila zpět do přírody. Případ druhý – divoké kachny. Kuriózní místa k hnízdění, výlety s čerstvě vylíhnutými mláďaty a následně jejich záchranné transfery. To vše jsou příčiny a nejčastější problémy těchto běžných ptáků žijících ve městě a na uměle vytvořených vodních plochách.
Podobně jsou na tom i labutě uprostřed rekreační oblasti Bolevecké rybníky. Právě zde dochází nejčastěji v letní sezóně k vypjatým situacím mezi zvířecími obyvateli a lidskými návštěvníky. Problémy mívá i labutí rodina zdržující se na řece Mži u Radčic. Často se pohybuje v těsné blízkosti frekventované cesty a pak musí samec bránit svá mláďata před projíždějícími automobily či volně pobíhajícími psy. Z tohoto i mnoha dalších důvodů je potřeba občas zasáhnout, labutí rodinu odchytit, okroužkovat a přesunout mimo rušivé nebo životu nebezpečné lokality. Dalšími našimi sousedy jsou bílí čápy. Ti nejčastěji hynou při hledání potravy a chytání hrabošů v blízkosti frekventovaných silnic. To je i příběh těchto malých kinšperských čápat. Úhyn samce v době hnízdění měl za následek převoz vajec do líhně a jejich umělý odchov. Jeden čáp vejce sám nevysedí a tak nebylo jiné řešení. Naštěstí letité zkušenosti Václava Langa z Horní Břízy a jeho vzorná péče čápata zachránili. Mláďata byla ve třetím týdnu života úspěšně adoptována do náhradních hnízd, kde v jednom případě nahradila mládě spahýlem nohy zaškrcené rybářským vlascem. S umísťováním odchovaných či osiřelých mláďat máme bohaté zkušenosti a musím přiznat, že čápy jsou opravdu vzornými adoptivními rodiči. Konec konců nikdo z nás nepřipraví mláďata pro život tak dobře jako oni. Ve městě potkáme ale i jiné ptáky. Mezi ty nejpřizpůsobivější patří jednoznačně kavky. Tito krkavcovití ptáci dokáží využít jak udržované městské trávníky, tak některé budovy. Poslední velká kolonie, kde v Plzni hnízdí, je Borská věznice. Lidských staveb k hnízdění využívají ale i jiné druhy. Proto poměrně často můžete najít na zemi mládě roryse obecného, které vypadlo z hnízda postaveného v mezeře mezi obvodovými zdmi činžovních domů a jejich krovy. Tento velice užitečný hmyzem se živící letec je tažným druhem a proto s námi obývá naše domy jen krátce. Nepohrdne ani vodorovnou větrací rourou toalety či spíže a tak jeho pronikavé pískání můžete slyšet i na všech plzeňských sídlištích mezi paneláky. Parapet s květníkem udusané hlíny nebo zapomenuté truhlíky jsou ideálním místem pro hnízdění poštolky. Tento nejmenší sokolovitý dravec, živící se výhradně drobnými hlodavci, obývá v těsné blízkosti lidí některé plzeňské domy. Svému hnízdišti zůstávají poštolky věrné a tak se tady už všichni velice důvěrně znají. Vnější strany oken využívají k hnízdění jiřičky. Tento opět velice užitečný druh původně lepil svá hliněná hnízda na skalní stěny pod kamenné převisy. Dnes najdeme kolonie jiřiček výhradně na budovách a ne vždy k naší úplné spokojenosti. Proto jsme rádi, že alespoň na fakultní nemocnici v Plzni jiřičky tam, kde to nevadí, nechali. Posledním zástupcem ze skupiny hmyzem se živících druhů jsou vlaštovky. Ty milují zemědělské usedlosti, statky a místa s hojností potravy. Mouchy loví za letu na hnojištích i ve stájích. Hnízdí uvnitř budov a tak se jedná o druh lidem nejbližší. Ovšem ne vždy je přítomnost ptáků v budovách žádoucí. Tento sameček červenky se před zimou ukryl v prodejní hale supermarketu, kde hledal potravu na pokojových květinách. Marně lákal zpěvem samičku a zastrašoval soupeře z magnetofonové pásky.
Nakonec skončil v ornitologické síti, byl okroužkován a vrácen do přírody. Za to odchyt vrabců ve skladu potravin byl poněkud náročnější. Nakonec jsme ale skupinu 20 uličníků pochytali a vykázali za nově osazené ochranné lamely, které ptákům brání vnikat do skladových prostor otevřenými dveřmi. Koncem léta navštěvují lidská sídla i létající savci, v tomto případě netopíři. Zde byla na vině lidská nedbalost a tak otevřeným oknem nalétalo do kanceláře Rádia FM Plus celkem 400 netopírů. Nejsou to nebezpečná zvířata, ale jejich přítomnost ve všech koutech místnosti některé redaktory znepokojovala. Záchranný transfer trval 6 hodin a vyžádal si kompletní rozebrání vnitřního interiéru budovy. Závažnější problém jsme řešili v Borském parku s malými zajíci. Děti z místní mateřské školy z neznalosti odnesly nalezená mláďata z původní lokality a tak kolegyně Jana několik měsíců složitě piplala 2 malé ušáky. Zatímco malé zajíce lze relativně bez problémů vypustit, u vysoké zvěře je situace jiná. Uměle odchované srnče ztrácí přirozenou plachost a důležité životní návyky. Vzorná péče paní Jaroslavy Janoušové mu sice zachránila život, ale až vyroste, skončí v oboře či na zahradě hájovny, jako je tomu u srny Adély a dalších zbytečně donesených mláďat. Proto, než se v přírodě podobného mláděte dotknete, zvažte, zda je vaše pomoc opravdu potřebná. Ve většině případů se nejedná o opuštěného jedince, matka totiž stojí opodál, aby na něj zbytečně nepoutala pozornost. Městské prostředí opustíme na místě posledního odpočinku. Největší plzeňský hřbitov na Rokycanské třídě je totiž doslova rájem pro volně žijící živočichy. Vzrostlé stromy, různá zákoutí, neomezené hnízdní možnosti, úkryty, dostatek potravy a relativní klid lákají nejenom ptáky, ale i menší savce. Potkáme tu veverku, holuba hřivnáče, brhlíka, kosáky i mnoho dalších. Nelze se pak divit tomu, že návštěva hřbitova připomíná spíše vycházku do lesa. Konec konců proč ne? Je tu určitě méně hluku, volně pobíhajících psů, aut i lidí, tedy alespoň těch, co by zvířata ohrožovali. I zde se odehrávají zajímavé příběhy. Správce hřbitova nás volá k odchycenému, blíže neurčenému hadovi. Na místě už nás čeká přímá účastnice akce, která až do našeho příjezdu záhadný úlovek hlídala. Neškodná užovka obojková se pravděpodobně ocitla v nevhodný okamžik na nesprávném hrobě a následně skončila pod plastovým kbelíkem. Důkladněji prohlížíme a zjišťujeme, že má poraněné pravé oko. Užovku raději vezeme do Lobes na veterinární kliniku Vedilab, kde zvěrolékař Petr Bém zranění odborně prohlédne a ošetří. Naštěstí se nejedná o nic vážného a tak tohoto velice užitečného a zákonem chráněného živočicha ještě téhož dne vypouštíme do rákosí daleko od lidí. Slunečné počasí láká k vodě a z rozpáleného města vás tedy zveme k příjemně chladivým rybníkům. Tyto uměle vytvořené vodní plochy jsou zejména v jarních a letních měsících domovem početných skupin volně žijících zvířat. Kromě obojživelníků, sladkovodních ryb, měkýšů či bezobratlých organismů zde najdeme pestrou druhovou skladbu ptáků, jejichž hlavním útočištěm je bohatá vegetace. V ostrůvcích rákosí můžete vidět například typické hnízdo lisky černé s vejci a čerstvě vylíhnutým mládětem. O kousek dál pak snůšku motáka pochopa. Tohoto původně vzácného dravce dnes zastihnete téměř na každém rybníce, kde má k hnízdění vhodné podmínky. Svá mláďata krmí výhradně menšími obratlovci či mršinami. Jeho dlouhé, tenké nohy mu umožňují chytat hraboše i ve vysoké trávě. Na vodní vegetaci jsou závislé i jiné druhy ptáků. V tomto případě labutě velké z řádu vrubozubých. Rákosí, tráva jsou jejich přirozenou potravou a důležitým materiálem při stavbě hnízda. To musí být nejen dostatečně velké, ale i vysoké, aby v případě kolísání vodní hladiny nebyla ohrožena snůška.
Čerstvě vylíhlá mláďata pak během jednoho dne s rodiči hnízdo opustí. Poskočíme v čase o několik týdnů dál a již odrostlá mláďata budeme kroužkovat. Zhruba během 14 dnů koncem měsíce července objedeme s kolegy většinu rybníků v Plzeňském kraji, abychom označili co nejvíce labutích rodin. Velikost mláďat i jejich počty jsou na jednotlivých lokalitách viditelně rozdílné. Někde je důvodem opožděný začátek hnízdění, jinde zase málo kvalitní potravy. V prvním díle jsme se již několikrát zmiňovali o významu kroužkování. Do jisté míry se jedná i o rušivý zásah do života ptáků, ale na druhou stranu jde o proces krátký a opodstatněný. Vy právě sledujete mimořádné kroužkování racků chechtavých na kolonii u líní. Tento významný biotop využívá k hnízdění početná skupina vodních ptáků, proto je pohyb na lokalitě omezený. Během 2 hodin jsme okroužkovali přes 200 mladých racků, kteří koncem léta spolu s ostatními mokřad opustí. Zatím je však ještě jaro a takto na téhle mělké vodní ploše s bohatou vegetací opravdu žije. Řeky jsou důležitou součástí ekologické stability a přírodní rovnováhy. Slouží jako migrační cesty, tahové koridory pro ryby, savce i ptáky. Dále jsou pro mnohé vodní živočichy celoročním zdrojem potravy a sezónními hnízdišti. Usedáme do kánoje a necháme se unášet proudem řeky Mže. Projíždíme peřejemi a před námi se otvírají zajímavé tišiny. Z rušného města sem zavítají i lidé. Ti však vůbec netuší, že se koupali v těsném sousedství ledňáčkovy nory. V podemletém břehu na konci metrové chodby čeká 6 mladých ledňáčků na ulovené rybky. Ty pilně obstarávají oba rodiče a k tomu využívají odsedávky nad vodní hladinou. Čím více jsme se blížili k městu, tím více byla vidět přítomnost lidí. Jedná se o uměle upravená koryta, jezy, mosty, kanalizační přepady a náhony. Na městských řekách se zdržují zejména labutě, divoké kachny, které se mláká snadný zdroj potravy. Za hranicemi města se řece její přirozená tvář vrací. Rozmanité břehové porosty obývají nejenom ptáci, ale i bezobratlí živočichové. Na ostrově u kostela svatého Jiří jsme překvapili volavky popelavé i koupající se lidi. Právě v těchto místech začíná přírodní park Horní Berounka. V něm se odehrává záchranný transfer škeblí říčních, který si vyžádala plánovaná výstavba malé vodní elektrárny. Celkem 6 hodin prohledávali členové záchranné stanice živočichů bahno na dně starého náhonu, aby tyto zákonem chráněné měkkýše přesunuli na vhodnější lokalitu. Svůj půvab a nenahraditelný význam mají i potoky, potůčky a horské bystřiny. Jsou součástí krajinného rázu, prvkem ekologické stability či zdrojem vody. Zavlažují lesy, louky, napájí rybníky, tůně a posilují řeky. Rovněž jsou domovem mnohých zajímavých organismů. Příkladem jsou Skrýská jezírka, kde mimo chráněných rostlin můžete vidět ledňáčka říčního, skorce vodního, konipase horského, raky, mloka skvrnitého a další vzácné živočichy. Nám se je bohužel nafilmovat nepodařilo, ale klidná nálada barevného podzimu nám to bohatě vynahradila. V současné době se klade velký důraz na dříve meliorované mokřady a podmáčené louky. Postupem času se zjistilo, že zadržují přívalové vody a tím snižují následky povodní. Dále fungují jako přírodní zásobárna a čistírna vody. Tyto funkce závisí na rozloze a druhové skladbě mokřadních rostlin. Mezi nejběžnější dřeviny patří vrba křehká, olše, topoly, z bylin jsou to blatouchy, puškvorec, rdesno, orobinec a další trávy. Další neméně zajímavou kapitolou jsou lesy. Co by byl les bez mraveniště, černé zvěře a jelenů? Nacházíme se ve staré lesní oboře nedaleko Horšovského Týna, jejíž věk umocňují stoleté duby. V oboře ovšem pro život zvěře platí poněkud jiná pravidla než venku za plotem. Ta se dotýkají jak získávání potravy, tak počtu chovaných zvířat. Jedno pravidlo se však nikde nemění.
pohybujte se v lese i přírodě co nejohleduplněji. Nekřičte, neničte porost, nerušte živočichy, neodhazujte odpadky. Myslivecké zařízení jsme s kamerou navštívili brzy z jara, kdy se objevují první rostliny a na stromech raší svěží listí. Pod kvetoucími kaštany si u zásypu na kukuřičném šrotu pochutnávají malá selata. Ta už jsou ale touhle dobou několika měsíční, neboť se rodí velmi brzy. Není tedy nic neobvyklého potkat již v únoru na sněhu bachyni s pruhovanými mláďaty. To už ale opouštíme oboru, abychom se podívali zpět mezi volně žijící ptáky. Tentokrát v lese hledáme hnízda víra velkého. Na dvou od sebe několik desítek kilometrů vzdálených hnízdech nacházíme celkem tři mláďata ve věku 4 týdnů. Tato, u nás největší sova, snáší 1 až 3 vejce do mělké jamky, vyhrabané pod skalní stěnou, balvanem či vyvráceným stromem. Hnízdo je často velmi dobře přístupné a tak se s nevzletným mládětem můžete setkat i vy. V žádném případě není důvod odnášet ho z lokality. Kontrola mláďatkáně lesní a jejich kroužkování je však náročnější a s kamerou se přesouváme do korun stromů, abychom vám několik dní staré dravce ukázali. Oba rodiče jsou na lovu a tak máme na natáčení relativně klid. Káně je velice užitečný dravec, živící se výhradně drobnými hlodavci, konkrétně hraboši. Největším nepřítelem jsou pro káňata kuny a víři, kteří v noci dokáží na hnízdě ulovit i dospělé ptáky. Zajímavé jsou i záběry volavek popelavých. Tento druh patří do skupiny brodivých a dle literatury hnízdí výhradně ve stromových koloniích. Volavky staví hnízda hned po rozmrznutí rybníků. Samice snáší až 6 modrých vajec velikosti slepičích. Z těch se zhruba po 27 dnech postupně líhnou holá mláďata. Ta jsou krmena oběma rodiči, kteří jim ve voleti nosí převážně ryby z okruhu až 30 kilometrů. Kromě zbytků potravy jsme pod stromy našli skořápky vajec a také spadlá hnízda s uhynulými mláďaty. Ta zaplatila za svou nepozornost a pád z 20-metrové výšky nepřežila. V lese navštívíme poslední stromové hnízdo, abychom se tentokrát podívali na černého čápa. Ten žije na rozdíl od svého bílého bratrance skrytým způsobem života a obývá výhradně rozsáhlé lesní komplexy. Najít jeho hnízdo není vůbec jednoduché a tak jsme tím strávili téměř 3 dny. Odměnou nám byla celkem 3 sněhobílá čápata se žlutými zobáky. Ta jsme okroužkovali speciálními odečítacími kroužky. Tento typ označování přináší mnohem efektivnější výsledky, neboť čísla lze odečíst dalekohledem, aniž by bylo nutné ptáky chytat. Posledním biotopem, kde se chceme zastavit, je takzvaná kulturní krajina. Kulturní krajina je vlastně uměle vytvořené prostředí, do kterého v minulosti zasáhl anebo pravidelně zasahuje člověk. Volně žijící druhy zvířat se naučili tuto krajinu využívat a dnes se s nimi setkáváme i na místech, kde bychom je nečekali. Koroptve polní jsou od nepaměti obyvateli polí, remízů a neobdělávaných ploch. Jejich počty jsou závislé například na používání chemie a způsobu hospodaření v zemědělství. Toto na první pohled přírodní jezero vzniklo rovněž v důsledku lidské činnosti. Val sousední komunikace, odvodnění bývalé skládky komunálního odpadu a její rekultivace zasáhly do poměrů povrchových vod. To vedlo k zatopení nejnižší části původně zalesněné lokality. Smrky sice odumřely, ale nahradila je rozmanitá vodní vegetace. Ta nejen změnila ráz krajiny, ale přilákala i jiné živočichy. Během několika posledních let se hladina vody výrazně zvedla a rákosiny ustoupily. Uvolnili tak prostor rybám, které jsou hlavním zdrojem potravy pro racky. Zaletují sem však i hmyzem se živící ptáci, jako například vlaštovky, jiřičky, rorísy, konipasy, pisík a další bahňáci. Dnes již 30 let opuštěný kamenolom nedaleko Koterova u Plzně využívá k hnízdění pár vírů velkých. Ty zde sledujeme již od roku 1997 a v roce 2005 poprvé úspěšně vyvedly tato 2 mláďata. Zajímavá je zde i skladba rostlin.
Na horní etáži se uchytily drobné sukulenty. Do této kapitoly patří i golfové hřiště nedaleko Plzně, v Dýšině. Bylo založeno na nevzhledných haldách vytěžené hlušiny. Slouží nejenom lidem ke sportu a rekreaci, ale i volně žijícím živočichům. Uměle vytvořené tůňky přilákaly obojživelníky, na pěstěných trávnicích se pasou zajíci a hledají potravu kosové či špačci. Další ptáci osídlili remízy. Na těchto příkladech je vidět, že ne každý zákrok člověka musí mít negativní dopad na vzhled a funkci krajiny. Podobně je tomu i u starých alejí, stromořadí, dutých stromů či opuštěných staveb. Jako hnízdiště a útočiště je využívají nejrůznější živočišné druhy. Například dutinoví ptáci a netopíři. Ochrana přírody i jednotlivých živočišných druhů je závislá především na vzdělanosti a ekologickém cítění lidí. Čím více se tedy budeme věnovat ekologické výchově a vzdělávání, tím méně problémů budeme v budoucnu řešit. Globální ochrana přírody má vliv jak na jednotlivé druhy, tak celou naší planetu. V rámci osvěty jsme společně s Plzeňskou zoo připravili u příležitosti Mezinárodního dne ptactva tematicky zaměřené vzdělávací programy. Ty měly za cíl přiblížit široké veřejnosti některé aktuální problémy. Důležitou roli hraje přímý kontakt se živými zvířaty, k tomuto účelu využíváme jednak sokolnicky cvičené ptáky, ale také handicapované živočichy v naší záchranné stanici. I zde probíhají výukové programy pro všechny věkové i zájmové skupiny. Jejich součástí je prohlídka léčebného areálu, povídání o jednotlivých pacientech a diskuze o nejčastějších problémech ochrany přírody. Je-li žáků hodně, vypravíme se za nimi do školy. Tradičním zakončením výuky jsou ukázky se živými ptáky. Zde sklízí velký úspěch orel Max, který pochází z umělého odchovu a je k tomuto účelu cvičený. Uvědomme si, že každý z nás je zodpovědný za své chování a činy. Proto i naše organizace věnuje ekologické výchově nemalé úsilí i finanční prostředky. Dále na ní navazuje praktická terénní ochrana přírody. Ta zahrnuje například kamerové střežení a monitoring vykrádaných hnízd. Poprvé byl tento systém použit v Koterovském lomu, kde přispěl k úspěšnému vyhnízdění páru zvláště chráněného víra velkého. Od roku 1994 realizujeme pravidelnou údržbu a rekonstrukce hnízdišť čápů bílých, což obnáší jejich snižování, opravy komínů, čištění střech a instalaci nových hnízdních podložek. Zajímavá akce se odehrála na podzim 2005 ve Skalné u Chebu. Přes tunu vážící hnízdo nebylo možno snížit běžným způsobem ani za pomoci vysokozdvižné techniky. 32 metrů vysoký komín stál v těsné blízkosti restaurace a zastřešené zahrádky, takže zbýval jen velmi malý prostor, kam muselo být hnízdo strženo. Celý postup byl ale předem důkladně promyšlen. Pečlivá příprava přinesla své ovoce a hnízdo spadlo tak, jak jsme chtěli. Pak ještě zbývalo ze západní strany komína odstranit náletové dřeviny a nainstalovat novou hnízdní podložku s imitací rozestavěného hnízda. Jednalo se o unikátní projekt, kdy jsme poprvé užili tuto technologii. Náklady pokryl Karlovarský kraj, neboť čáp bílý je zvláště chráněným živočichem. Do druhové ochrany patří i již zmiňované kroužkování, uměle vyrobené hnízdní dutiny a další podobně zaměřené aktivity. Naše organizace obhospodařuje několik desítek budek pro dravce, sovy i drobné ptáky. Ročně okroužkujeme stovky ptáků a řešíme nejrůznější případy. Zde například sledujete adopci uměle odchovaného mláděte bílého čápa. Ten musel být ze zdravotních důvodů chován v lidské péči a následně přidán do jiné rodiny. Noví sourozenci i adoptivní rodiče jej bez problémů přijali a úspěšně odchovali. Všeobecně platí,
že praktická druhová ochrana je důležitou součástí celkové ochrany přírody. Díky ní se daří minimalizovat následky nežádoucí lidské činnosti. Nelze opomenout ani provozování záchranné stanice živočichů v Plzni. Ta funguje již 15. rokem pro území dnes celkem 5 pověřených obcí a mezi její hlavní cíle patří pomoc všem skupinám poraněných či jinak handicapovaných volně žijících živočichů. Léčí se zde jak zástupci plazů, tak hlavně ptáci a savci. Zajišťujeme kompletní servis od odchytu či převzetí zvířete, včetně jeho veterinárního vyšetření a ošetření, až po samotnou léčbu a návrat zpět do volné přírody. Dle národní sítě stanic pokrýváme správní území nejen města Plzně, ale i dalších sousedních úřadů a pověřených obcí, jako jsou Nýřany, Kralovice, Domažlice či Horšovský Týn. Aby naše vyprávění bylo konkrétnější, zvu vás nyní na prohlídku léčebného zařízení. Zhruba 3 týdny staré mládě Kalouse ušatého bezpečně poznáte podle 2 výrazných oušek a oranžových očí. Za to velká černá kukadla a kulatá hlava jsou charakteristickými znaky mladého puštíka. Jeho druhový název je obecný a i on patří do skupiny sov. V další voliéře se po střetu s automobilem léčí poraněný samec krahujce obecného. Hned vedle najdeme 2 relativně odrostlá mláďata včelojeda lesního a přestože se jedná o sourozence z jednoho hnízda, je barva jejich peří naprosto odlišná. Z vodních ptáků je tu mlsná divoká husa, z brodivých pak nádherně vybarvený černý čáp. Jako každý rok nechybí ve velké voliéře početná skupina z města donesených poštolčích mláďat. Ta předčasně opustila nepřístupná hnízda a byla odchycena v zástavbě, na frekventovaných silnicích či rušných chodnících. Ročně přijmeme 30 až 40 takto zajištěných mláďat a patří mezi naše nejpočetnější pacienty. Za to orel mořský je pořád ještě vzácností. 2letého samce jsme přivezli z Bochovské policejní služebny. Místním strážcům zákona jej donesli myslivci, kteří poraněného orla našli pod dráty vysokého napětí. Komplikovaná léčba tříštivé fraktury prstové části křídla si vyžádala opakované veterinární kontroly a rentgenové snímky. Do poslední chvíle nebylo jasné, zda se dravec do přírody vrátí. Tento u nás největší orel je zároveň i jediný z orlů, který na českém území prokazatelně hnízdí. I přes svou velikost a sílu chytá převážně ryby a konzumuje zvířecí mršiny. V přírodě plní funkci zdravotní policie a pokud nemusí, tak ani neloví. Několik dní dokončenou voliéru v objektu záchranné stanice obývá volavka popelavá po amputaci levého křídla. Zranění je částečně zhojené, ale vyžaduje pravidelnou kontrolu. Manipulace s těmito druhy ptáků není jednoduchá. Zvíře je z lidské přítomnosti stresováno a mohlo by vás zranit. Před dlouhým zobákem si musíte chránit hlavně oči. Za dalším pacientem se přesouváme novým zásahovým vozidlem do rozsáhlého lesního komplexu v blízkosti Plzně. Tento objekt byl postaven členy spolku za finanční podpory Plzeňského kraje v roce 2005. Jeho součástí je kromě prostorného výběhu i zastřešená ubikace. Nejčastěji se zde léčí vysoká a srnčí zvěř po střetu s dopravními prostředky. Technické řešení ohrady umožňuje u vyléčených pacientů na lokalitě přímé vypuštění. Momentálně se zde zotavuje vážně poraněný jelen sika, kterého zajistili dobrovolní hasiči města Touškova. Pozornost si zaslouží i ti, kteří s námi dlouhodobě spolupracují. Malý sika nás přivádí do domku paní Jaroslavy Janoušové a Františka Čecha z Nové Hospody. Ti pro nás již několik let úspěšně odchovávají zbytečně donesená mláďata jelení, srnčí a černé zvěře. Poděkování patří i Janě Foretové za odchov zajíců a veverek a Janu Dubskému za zajímavé akce pro veřejnost se sokolnicky cvičeným vírem a dravci.
dále zvěrolékařům veterinární kliniky Vedilab a veterinářům analytických laboratoří v Plzni. A všem níže uvedeným spolupracovníkům, kolegům i partnerům dlouhodobě podporujících naši činnost.